Bary postupem utkání dostávali větší jistotu na hůl, takže pro nás to bylo těžší. Ještě to stížilo vlastně to vyloučení 2 minuty do konce, což byl velmi stěžený moment. Ale naštěstí dneska týmová práce obětávala zblokování střel. Myslím, že byl důsledek toho, že jsme získali vlastně ty 3 body. Ten gol padl, myslím, že 3 minuty po začátku utkání, takže je celý zápas před námi. Samozřejmě zamrzí to, ale jak říkám, jdeme dál. To nás nemůže položit, zvlášť když to je začátek utkání. Důležité je, že Doli se potom gole zvedl a odchytal super utkání. Takže já jsem to viděl v poslední chvíli, ještě myslím, Slobyho. Tak jsem to chtěl hodit, ale nějak, nevím, jak ani jak se to vlastně dostalo do brány, takže ale zapadlo, že je tam. Pojďme rádi.